jako. Kdyby se ti... Dobrý den, dámy a pánové. V tomhle videu se pokusím získat LMG Chance. Poměrně nový skin na Chance. Budeme dělat různé trickshoty a občas se to taky nepovede. Tak jo, jsme ve hře, tady s mým kamarádem Bubnem. A budeme hrát, no. Teďkon to poletí po nás, koukej. No, koukej, letělo to kolem nás, jsem to předpověděl. Počkej. Kamu, reálně? Okej. On neví. On neví, jak se to hraje. Teď se hodilo, kdybych dostal... Tak, Netflix. Rovnou dáme... Uj, to letělo po mně. Počkej, bude tady, já mám nabito, pojď. Ne, já to mysnul. Já jsem čekal. Sorry. Tak dobrý, nemusím používat, kam. Nevadí. Kamu, ale já jsem vždycky tak blízko. Nevadí, já tě respektuji. Nevadí. Já mám úplně... Jsi říkal na začátku videa a nikdy se to nepovede. Teď bys ho mohl získat reálně to. Kdybys na sebe nabral 2 ty boty a byl tam killera a střelil je, tak to... Počkat, to musím všechno najednou? Jo? To musím najednou? Ano! Jakože střelit 2 boty a... Co? Jo, to musíš, když coolkit vyvolává. No, třeba. Tak z boku. Třeba. Tak z boku. Oj. Jo. On nejde po mně? What? Nebo to tu tajmovi. Jo, teď má... Reálně? Takže jim jdou 2 klonové, hele. Ne 2 klonové, nějaký ty jeho... Jo, já vím. Uj. Já mám 10kovou weakness, takže... Headfix. Myslíš, že to tady po šéfem? Jakoby... To nebylo... Jo, tak ne. Měl ještě... Pro život. Jo, dobrý. Počkat. 2 skibidi lidi? Oj. Tam než mrtvej. Kamo? Já jsem tady klikal, já jsem úplnej noob. Ne, nejseš. Limited edition. Crystal noob. To opravdu limitovaná edice? Kde jsi to koupil? Řekni mi to. O ne. Vše. Mám si tenhle skin koupit taky. Jí zlomila vás přes Bluetooth, upřímně. Nebo mně přijde, že se jí občas vůbec nedotýkala. Přes Bluetooth, OK. Dobrý vtip. I don't want to die. Ty budeš přes příští killer, musíš teďkon farmit. Musíš dělat generátory. John Doe. Teďkon bude John Doe? Oni neberou ty dobrý věci. Ale Hellcore má 1x1x1x1x1x1. Dal jsem si hezký skin. Jo. Na tu tady mám. Jo. Takže Snake, Jo. ne? Ne. Dobrý. Už jsem se bál. Vidíš, co je to za skin? Nevím. Kamo můžu dostat? Jinak už mám 7kovou weakness. Doufám, že jsi mrtvý. Nedoufám.
Já bych ale rád získal toho Rizzlera LMG. Kámo, on bude Říkáš na můj skin? Kámo, Kolik mě stál? on používá medkit, i když ho nepotřebuje. To je not Rizzler. Doslova jsem ho viděl použít ho. Hele, řekni mi, jak bude vyvolávat spajky. Good boy. Jemu to nic neudělalo. Jo, on totiž měl, já jsem ho taky backstepnul. A on měl takový ten, že když ho někdo stadne, tak je. Ne, já jsem to neviděl. Jsem ho taky backstepnul, abych tě zachránil, ale já to nestanu. Ještě furt. Kamo, já mám teď 24 HP. Ty takový ty kostky. Já jsem je teď omylem použil místo headfixu, ne. Paráda. Bys měl dělat generátory, ne? Jo, měl bys. Jako už jsou 2 udělaný. Kamo. Já mám veliký štěstí. Jo. Já se jdu obětovat reálně. Bloxikola. Mně by se hodil medkit upřímně. Já ten medkit, jak ho použil, tak guest? Nepoužil. Prosím. Let's go, on je Sigma. On mi ho hodil. Já mám teď 1 hápek. Budu mít. Že to je 1, to si chtěl říct. Jo, 1 hápek. Jo, jak to, že mě to hitlo? Já jsem mrtvý asi. Ty jsi fakt not Rizzler. Jo, počkej, ty to asi nepotřebuješ, co? Potřebuji, abys dělal... Pojď ke mně, já tě zachráním. Dobrý. Kamo, reálně teďko na mě kvitneš? Teďko nevystřelíš, prosím? Dobrý, mám 27 HP, protože jsem ho backstepnul. Já mám 13. On mě hitnul a měl... What? Ale what the hell? Tak to mám natočený. Mám důkaz. Filip Hradecký joined you. To je kdo? Jdu. Aha, oja. Kde si? Bro. Ahoj, kdo jsi? Odpovíš? Budeš killer? Vem si cool kida. Potichu, ale nikdo to nemusí vědět. Že jsem to byl já. Vem si cool kida, já tě úplně rozřetím. Jo, beru. I když já nevím, jestli budu. Možná bude totiž žodou. Nebude, jo, bude možná. Když to je tenhle not Sigma. Jo, dobrý. Tak jo. Máš šancu? Mám šanci. Tak jo. Tak teď, abych měl jako štěstí. No tak si běž nabít vesy, kamo. Máš nabít si 3. Ok, mám. Počkej. Tak počkej, jo. Já půjdu trochu dál. Kámo, běž pryč. Já půjdu trochu dál, tak. Pojď. Let's go! Mom, get the camera! Tak dámy a pánové. Získá ona. Sorry.
Získal jsem to, co jsem chtěl. Jsem velice šťastný muž. Nebo já jsem Caesar. Takže mě oslovujte Caesar. Samozřejmě. Ne, to byl joke, ale... Mňamka. To je zábava. Ne, ty si vyvoláváš tyhle rezlery. Počkat, já možná to... Ne. On je někdo zabil. Mám chránit své fellow survivors. Au. Čiž mě hitnul. Kamo. To máš za tu briku. Já za to dostávám poměrně hezký peníze. Kamo, jau. Tady teď se obou stran jsou tu zajímavé. Počkat, kolik máš hápek? 500, kámo. To je celkem málo. To možná zvládneme ještě. Víš, kdo dává nejvíc? Taková postava, jmenuje se Chance. Ne, já dostal od tohohle. Pomoc! Nabrika! Pizzamania! Já miluju pizzu. I love pizza. Ta brika mě málem trefila, upřímně. Já mám teďkon 11 weakness. A pořád se mi nechce dát ten třetí roll. Kolik máš hápek? 440. What, reálně? Jo. Kamo, let's go, prosím, že... Jestli v tomhle videu, dámy a pánové, zabijeme killera, tak musíte dát 10 lajků. To je fér. Pizza! 10 lajků nedáte, kámo. Ne, já myslel. Ok. Ale mám pořád šanci. Dobrý, kámo. Máme, zabij někoho už. Ne, mě ne. Ne. Eliote. Reálně? Jo, reálně. Kámo, jestli teď tě zabijou, tak se asi... To se máš 51%. Ještě 1%, hoši. Zvládete. Dobrý. Oh. Ne, musíš ho nech pod 50%. Počkat, to je ten 007, reálně. GG, ale ty máš briku vlastně. To je takový nový boobies. Jako já ho taky znám, takže já bych ho možná mohl se k němu dostat. On se teleportuje. GG, brácho. Hezky viděk. Já vím, kde je. Znovu, on tam jde znovu. Tak pozor, to je klon. Ubij ho. Haha.
se mu to, nepovedlo se mu to. OK. Ne, to jsem říkal jemu, on chtěl na ten jump stejnej. To reálně vyhrál. Reálně? Já už nemám šanci. Reálně? Kamo. OK, vyjmuju to. Proč? Miluju tu hru. Miluješ? On tady gamblí, let's go! Let's go gambling! Děti, nechoďte gamblit. Je to na zdraví. Jo, nechoďte gamblit. To je hodně důležitý pravidlo. Jo, takhle prostě, to je nebezpečný, můžete na tom být závislí jako já na Forsakenu. A... Kolik to? Jak máš v tom 2 dny, ale to není tak hrozný. Jak jenom 2 dny? OK. To je pořád dost, kolik máš ty, ukáž. Ukáž. Já taky nemám tolik, já mám 5 hodin. 5 hodin, určitě ukáž. Jo. Dělej, ukáž. Jo. Teď hned Ne, já taky nemám tolik, ale jakože... Ne, reálně, to, já chci vidět, kolik máš. Prosím. Ukaž 6 to. hodin. Fakt. Já, tak určitě. Kamo, ty lháři. To si mám 6 hodin. Jo, Mám 6 hodin. takže 6 dní, jo. Ne. Jo, vůbec. Ne, fakt v tom mám 6 hodin. A lidi, vidíte, jak jsem dobrý? Počkej, vlastně lidi. Já to koukat nebudu. Jakže ne, já jsem, kámo, ani to neříkej. Já jsem nejvíc populární youtuber na planetě. Zemi. Tak? Já jsem nejvíc populární v zemi Oz. Kámo, já jsem dal jenačí trickshot přes celou mapu. No jo, to je tím, jak mám LMG chance. Vidíte? To je prostě skin, který pomáhá. No, já bych ho udělal... Já bych udělal příští video o tom, že budeme hrát všichni LMG chance. A takže dohrál bych tuhle hru a ukončil bych to. Okay. Vlastně komu to říkáš? Vlastně našim divákům, jestli tam nějaký jsou. Si nejsem jistý. Jasný. Ty mě mega roastuješ prostě. To je nejlepší. Bro. Roastovat rády. To je zlý. Ty mě taky roastuješ. Každý den. Tak určitě. Hej kamo, schválně. Jestli tohle video bude mít víc jak kamo 5 hlédnutí. Ne, tohle. Víc jak 15 hlédnutí, tak seš Sigma. Největší. Ne, 10. OK, 10. 10, ok. Nebo víš co? 5 lajků, kámo. 5 lajků. Kámo, to je nemožný. 5 lajků, to je víc. To je prostě pro tebe ne, OK. To by možná mohlo být. Ty bys poprosil svý kamarády. Kámo, co to říkáš? Já ho střelím, koukejte na to. Jo, počkej. Oh. Je. Myslel jsem, že mě hitná, ale... Weakness 5. Kamo, to ti pak dělá? Yes, I'm still standing. Takže vidíte, že já stále stojím. Uděláme největší gem. On prostě tančí jenom. Ok, já si jdu vyfarmit to. Ne, reálně? Já mám měl 3 nabití.
Fortnite. No scope. Tak jo. Dámy a pánové. Tímto. Děkujeme, že jste koukali. Děkujeme. Tam nikdo ne, tak Kámo. Tak jo, tak čau. Ahojky lidi. Čau.